Takže to sám, když se zastaví. Takže já čekám, že vyhraju, vole. Ty bude to na půl hodiny. Ne, no poklenou, ruce dej do prdele. Krávo, tak to hrajeme ještě jednou, páne. Já už nehraju, já se jdu zaplavat. Já jak mu to zkrátím. Ne. Tak až po Ty jsi to musel dělat taky tam a zpátky. Bez pauzy, jinak to ještě tam a zpátky. Ty jsi to vymyslel, až to sežet. bičík, vole. Mám na něho přes ty záda. Bez těch rukou přestávek dělej. Přestávka se musí, Jenže to máš neplacenou. ty vole. To bolí, vole. A už jsi skoro za půlku, tak pojď, co máš? Tam je ta tráva, to je dobrý. Ne, musíš potom. Po kamínkách. Nečistí si to tam. Jsem netušil, že to bude tak na 2 hodiny, vole. No ty vole. Dělej větší kroky, máš to 8, ne? Jak chodí bez nohej, ty vole. Si to zkus, vole, dát aspoň metr, vole. Nemám zájem. On neprohrál. Drž hubu, vole. Hrajeme potom ještě jednou, vole. Všichni prohrál si prostě haka. Vole. Prohrál si haka. Prohrál si. No jo, já to slyšel, vole. Vymyslel si to a prohrál si. Všichni ty lůzře, vole. Teď skoč, vole, to přeskočí. Ty vole, tak to bych umřel. Všichni jenom umřeme. Co si děláš? Nepoužije cheatery. Ty načítuju nohy. Nalodujem mu to od začátku. Ty krávo. Neukládej si to.